doma. Tyhle, snad mi to teďka nikdo nesní. Já si dám prostě nějaký jídlo, já mám hlad. Snad to je něco, ty vole. Mám hlad. Dobrý den. Kolik to bude? To stojí 250. A máte to prosím vás přesně. Ježíš, to je kráva, to je jasný, že to mám přesně. Já na to nemám, ona mi to dá v drobákách. Kunda jedna. Ty vole. To dneska nikdo jako fakt nemá čas. Ty na to nemám čas, kámo, musím jet. So love me like you do, la la, love me like you do. Can you blow my... Jsem na Bčku. Čau. Čau. Co je, Česko? Defuzuje. Hej kam, můžu si říct, já mám úplně hlad. Jo, vem se na kousek, mám na ní fakt nejvíc chuť. Jo. Nice. Ale, na doufám, ale. Si robíš prdel. Hej, jsi tady? Hej, co se stalo, kámo? Tam jsou otevřené dveře? Co je? Ty vole, ona mě nechala, kámo. A jak to? Víš, co je na to nejlepší? Že chodí se Zdeňkem. Ty vole, se zabiju. Ty vole, kámo, a co jsem vyhrál? Ty vole, vyhrál jsem skinny Redlineku. Čekej, volám máma. No, mami? Jo. Jo, já už jdu. Tak čau. Ale řekneš mi to třeba jen potom, já musím. Čau. Hej, neviděl jsi můj mobil? Ne, kámo, neviděl. Kámo, ta je libová. Ty kokos, jebe. Hej, proč máš můj mobil? Dej mi ho, ty uchyle, snad koukáš. Kámo, já nic nemám. Tak já jdu, čus. Jo, a šuj.
Máma ti říká, že máš uklidit, jo, ať nezapomeň, já to uklízet nebudu. Čau. Ty vole, co jsem měl sakra udělat? No to je jedno. Seru na to.